Tak, milé moje kolegynky, terapeutky z nervového fitka, dneska som chcela s vami prebrať jednu tému, o ktorej by sme sa mohli pobaviť aj z vašej perspektívy, pretože sa mi stáva čoraz častejšie, sa ma pýtajú klienti ohľadne toho, kedy je vhodné ísť do takej terapie, do takej hĺbšej terapie, nakoľko klienti nervového fitka vedia, že sa naučia veľmi dobré zručnosti na reguláciu nervovej sústavy, ale čo sa následne veľakrát stane, čo si ja všímam u klientov, je to, že sa im začne po nejakej dobe otvárať nejaké témy, ktoré majú v sebe, vnútri, ktoré prídu na povrch a prekvapia ich. Z môjho hľadiska sa to deje preto práve, lebo ten nervový systém sa ukľudnil a má konečne kapacitu poňať aj veci, ktoré sme kedysi v minulosti možno strčili do vrecka a tvárili sa, že sa nám nestali, respektíve spravil to náš mozog, aby nás uchránil pred tým nebezpečenstvom, aby sme prežili. Ale zaujímalo by ma možno, akú vy máte skúsenosť s týmto, čo sa týka regulácie nervovej sústavy a následného nejakého takého prekvapenia z toho, že tie témy, ktoré ľudia možno už 5-10 rokov riešili, sa znovu ako keby vynoria. Hmm. Tak nevím, jak moc se můj názor liší od toho tvýho. Myslím, že jsi to popsala dobře, nebo souhlasím s tím, řekla bych to podobně. A možná mě ještě napadá, že vlastně to, proč, nebo může to být tak, že to, proč oni vůbec se dostanou k tomu, že začnou hledat techniky nebo metody, jako je nervový fitko, tak jsou vlastně na základě toho, že ta jejich regulace, ta adaptace, kterou si ten systém vytvořil, kvůli těm tématům, o Mhm. kterých se budeme bavit potom, co projdou tady těma technikama, tak ta adaptace začne selhávat a začne se to podepisovat na zdraví, na spánku, na vztazích třeba. A vlastně tam je logický první impuls sáhnout po nějaký technice a je to za Mhm. mě i správně, protože tam se pak vytvoří ta stabilita. Mhm. Ten systém se trošičku vrátí jako do rovnováhy, čímž mu naroste kapacita a protože on v sobě má tu inteligentní sílu, která vlastně neustále celý ten organismus, celý ten systém se všema jeho vrstvama, fyzická, emoční, nějaká energetická, záleží jako jak to vnímáme každý sám sebe, kolik těch vrstev u sebe máme, tak se snaží dostat do rovnováhy. A pokud ona si všimne, tady něco držím, Mhm. stojí mě to energii, kterou už možná nemusí, protože mám kapacitu to teď zpracovat, tak to Mhm. pustí ven a to pak není úplně příjemný pocit vždycky. To mi připomíná možná, Míšo, jestli ti nevadí, že budu mluvit ještě chvilku, tak mě to úplně připomnělo, protože já jsem dneska před tím naším povídáním měla svoji jogovou Mhm. terapii, což je jako zajímavá věc. A ta lektorka tam vlastně mě dostala do nějaký pozice a pracovali jsme tam na nějakých bodech jako Mhm. akupunkturních, něco se dělo, bylo to jako nepříjemný, bolelo mě to, ale nebylo to jako dramaticky Mhm. bolestivý. Nicméně ona se mě ptala, jestli tam je u toho nějaký jako pocit, emoční proces, něco, ještě navíc krom té fyzické Mhm. bolesti, kterou jako cítím. A já jsem jí říkala, že mám takovou jako chuť všechno jako pustit, ať se to ze ať se s tím stane, co se s tím chce stát, tak. A ona mi říká, no tak to pust a uvidíme, co se stane. Mhm. Tak jsem to tak jako si pustila a najednou úplně takhle mi povolila noha a ona, no, a já, no, bolí to.
A museli jsme se tomu obě jako smát, protože přesně to tak jako by bývá. Mhm, Ono mě to držení vlastně chránilo jako před tou bolestí, mhm, ale já už jsem tu bolest unesla, jako nic se nestalo, jen mhm. mi to jako bolelo, tak jsem si tak jako s tím pobyla, nebylo to nějaký super příjemný, ale dalo se to a posunulo mě to k něčemu dalšímu. A to je přesně ono, podle mě, co se tam děje. Tak nevím, jestli ten příklad dávalo to smysl. To bylo takový dost syrový. Dávalo to zmysel a ja možno len ešte v krátkosti nadviažem, lebo som tiež pred našim týmto kolom mala klientku, ktorá sa ma opýtala na sedení, že Lenka, že všetko úžasné, všetko ide, výborná som, púšťam kontrolu v živote, ale predstav si, umývam si riad, hej, a zrazu prídu také myšlienky a spomienky na nejakú situáciu, ktorú som si zdanlivo myslela, že mám vyriešenú. A oni len prídu ako taký živý obraz, ja to tam vidím, s ničím sa to nespája pri umývaní toho riadu, ale zrazu je to tam. Hej, tak si poviem, že čo, jaká hovadina mi to napadla, hej, a to tak mávnem rukou a neriešim. Prečo sa to deje? Sa ma pýtala. A to je presne preto, že tá kapacita, keď je uvoľnená, alebo keď je ten nervový systém uvoľnený, on bude loviť veci, ktoré sme ako keby mali nespracované, lebo sme to vtedy neurobili. A to nie je len o tom, že sa ideme stále vraciať do tém, do nekonečna, ale možno raz to treba prepustiť. Aká je tvoja skúsenosť, Miška, s týmto? No, já bych možná tak jenom s váma oběma tak souzním a možná bych to tak jako reflektovala i z toho svého úhlu pohledu a možná zhrnu to, co jste vy řekli. Ale není to úplně, je to vlastně asi tím, že to vnímám podobně, že mně přijde, že předtím třeba, když bych to stáhla na nervové fitko, tak přijdou vlastně nějaké životní fáze, například, kdy člověk pak je jako buď zahlcen bolestí, to znamená, už nemůžu, bolí to, blbě se stává z postele, nebo opakuje se mi furt špatné zaměstnání, furt partner, nebo emoční vzorce, něco s rodinou a tak dále, což mě vlastně dá do stavu, kdy mi není dobře a ten stav není mi dobře, chci jako změnit, chci být ve Mm. stavu, kdy nám není dobře. Tak jdu, dělám techniky nervového fitka, které mohou například skrz tuhle cestu nebo spoustu ještě jiných cest, když si člověk zvolí vlastně jako takový střípek v mozaice, rozšířit tu kapacitu. Kapacita se rozšíří a v tu chvíli vlastně může přijít jako vlastně to jádro možná, jo? Nebo se přiblížíme víc k tomu jádru, které vlastně jako jsme nějakým způsobem potřebovali jako necítit nebo nebýt s ním v kontaktu, protože by to bylo jako blbý. A já už můžu z té větší kapacity k tomu jádru přijít a mnohem šetrněji a bezpečněji ho vlastně ošetřit. A řekla bych, že tam je ten rozdíl mezi tím, proč vlastně jako možná už někdy v historii jsme všichni byli v kontaktu s bolestí, ale třeba jsme ji přepili alkoholem, nebo jsme ji přecvičili sportem a proto ona se vrací. Ale když já to dělám potom z té kapacity, vlastně, tak mám větší šanci vlastně tu nějakou bolest, která je uvnitř, jako rozpouštět, protože to nedělám už, jakoby hasím to, ale dělám to jako jdu s tím, s nějakým svým, jako svou kapacitou, s nějakou svojí vlastně silou vnitřní, protože já věřím, že ten proces léčby je zevnitř, z moudrosti toho našeho těla a tam je možnost právě pro tu terapii, že to nedělám sama, ale dělám to v regulaci s někým druhým a tím pádem o to víc se mě to může ten proces třeba zotavovat. Tak. A ještě by mě napadalo dalších spoustu jako myšlenek k tomu, ale myslím si, že toto je za mě takový jako základ, možnost vlastně to tak jako léčit v jako regulaci a v té vozovkách zelené, víc zelené, nebo se i dokážeme víc udržet v té zelené, trošku díl být s tou bolestí, trošku víc unést, trošku vlastně, jo. Neřekla bych, že to je někdy jako takový hop, jo, že vlastně, ale že je to vlastně to jako, že malinko trošku kruček po kručku. Mě možná napadá k tomu, když se teďka zmiňovala tu bolest a ten kontakt s ní, tak se mi tam ještě vynořila asociace právě teďka s tím pobytem pro ženy s endometriózou, kde ta bolest je jako fyzická velká a není jenom fyzická, ale my jsme tam mluvili o té fyzické bolesti. A mně i v tomhle kontextu, o čem se bavíme my spolu, přijde dobrý zmínit, co ta bolest vlastně znamená. Myslím si, že ji obecně jako nechápeme
máme ten rámec, její není úplně jako optimální. A mně přijde že dobrý vzniklo a vlastně mozek jako bolestivě označí místo, který potřebuje klid a potřebuje ho Mhm. ochránit a potřebuje si tam vytvořit prostor na to, aby tam mohla vzniknout nějaká regenerace nebo sebeoprava, když to Mhm. řeknu takhle. I za cenu toho, že si pomůžeme zvenku něčím, když je to velký. A tak, teď nechci jako se do toho teď zamotat úplně, že mám v hlavě kombinaci té fyzické a té bolesti, o které mluvíme tady spolu, ale vlastně chci říct to, že to bolí a že to vlastně není až tak příjemný, je pro nás informace k tomu, jaký zvolit tempo, jakou zvolit Mhm. intenzitu toho kontaktu, ale neznamená to, že tam je něco špatně, nebo že jsme rozbitý, nebo něco takového. Je to jenom signál k tomu, pozor, pomalu, opatrně se na to pojďme podívat, ale vlastně tu pozornost to potřebuje, proto bolest je i ty nepříjemné věmy, jako emoce a tak, jsou jako intenzivní, Mhm. protože oni si říkají jako o pozornost, Mhm. ale o jemnou, klidnou, prostě tak, jak si oni říkají, tak oni nás nevedou, když je budeme poslouchat. A ja tak možno nadviažem, lebo veľmi pekne je to vysvetlené. V podstate, keď som taký človek, ktorému sa dostanú do rúk nejaké techniky regulácie nervovej sústavy, lebo dnes je to veľmi in, a začnú sa mi pomaly diať niektoré z tých vecí, ktoré sme spomenuli. Kedy je za vás taký možno bod, kedy by človek mal popremýšľať, že aha, tu som dosiahol svoju kapacitu toho, čo unesiem, začali sa mi diať nejaké zvláštne veci. Možno by som potreboval nejaký pohľad zvonku, kedy vy z vášho pohľadu terapeutického máte pocit, že klienti vstupujú do spolupráce s vami. Keď nastalo čo v ich živote? Ptáš se, kdy vstupují, ne kdy by Áno. měli, jo? Pýtam sa, kedy vstupujú a možno taktiež by sme sa mohli dostať k tomu, kedy by sa človek nad tým mal zamyslieť. Lebo ja chápem, k čomu smeruješ, že ľudia vstupujú z rôznych dôvodov a niektorí, ktorí by tam mali byť, tak nie sú, lebo to tak nevnímajú, ale tak skúsme možno z vášho Mhm. pohľadu. Ne, k těm jsem nesměřovala, pač ty tam nepůjdou, i kdyby jsme jim to tady tisíckrát opakovali. A to je v pořádku jejich Áno. věc. Ale spíš jsem směřovala k tomu, že se setkávám u klientů s tím, že mi říkají, že o tom už nějakou dobu přemýšleli Áno. a Mhm. nevěděli. Tak já bych řekla, že ve chvíli, kdy se objeví myšlenka, jestli nemám s tím jít za někým na terapii Mhm. nebo prostě za nějakým průvodcem, to je jedno, tak v tu chvíli je to signál toho těla, že on si o to jako říká, Mhm. protože náš mozek je jako velmi inteligentní, ví, kde žije, čteme, koukáme na věci a tak a on ten signál z toho těla, který je třeba o tom, potřebuju k tomu koregulaci, Mhm. potřebuju k tomu podporu, tak on rovnou přeloží do toho, neměla bych s tím jít na terapii, on to Mhm. jakoby mi nepošle, jo, Mhm. ten Áno. syrovej věm, on už to rovnou jako přeloží, takže tam bych tomu bych věřila ve chvíli, kdy se to ve mně Mhm. objeví a zkusila to Mhm. a sledovala zase, co to se mnou dělá, jak mi to sedí a tak. Ale jinak se setkávám s tím, že tu terapii vyhledávají lidi ve chvíli, kdy se jim něco začne cyklit Mhm. a oni si všimnou toho, že se to cyklí a v tu chvíli pak obvykle něco zkusí, ale jak jsou chycený v tom jakoby zacyklení, tak se ty kroky třeba nedaří a je Mhm. super, když je tam někdo zvenku, kdo vlastně jakoby pomůže z toho zacyklení na chvíli vystoupit a podívat se na to zvenku. Mhm. Takže to bych asi řekla, ti odpověděla já tak. Mhm. No, no, já si tady, my si dělali asociace, jak jsem tě ty už poslouchala, tak jsem si to napsala, ať to nezapomenu. Já bych to tak jako rozdělila asi na takovou
jako nemám ráda nějaké stigmatizace to vůbec, ale spíš tak jako do konstruktu malinko jenom na takové 2 skupiny klientů, které teďka mě jako zrovna napadají. Jako já věřím tomu, že zapomenu do dalších x lidí, ale to, co mě teď mám na mysli, je, že buď přichází lidi v krizi. A fakt je to o té krizi a nejdeme do terapeutického jakoby přesahu, zůstáváme s krizí. To znamená opravdu, tak jak jsem říkala, i na začátku možná lidé, co i hledávají nervové fitko, možná, tak přichází zkrátka lidi, kterým není dobře a z nějakého důvodu, ať už je to rozchod, jo, ztráta zaměstnání, nebo prostě, no, nebo vlastně nějaký špatný, nepříjemný, nechci říct špatný, ale spíš nepříjemný, tak nepříjemný stav. A taky ke mně chodí lidi v krizi ve smyslu, protože pracuji i s rodičema a dětskýma emocema a chodí třeba, že ti děti, o něco se děje s dětma, často dojdeme k tomu, že se děje s dětma, protože rodič je třeba v depresi nebo ve špatném stavu a potřeba ošetřit trošku, nebo už je vyhořelý, unavený, nezazdravovaný, potřeba ošetřit, povzbudit a pak ten celý systém se povolí. Tak to jsou ty krize, ale chodí ke mně i vlastně jako spousta lidí chvíli, kdy se ta kapacita právě navýší, jakože skrz různé podcasty, jo, knihy, videa, jo, tak si řeknou, ty jo, a to je fakt zajímavý, jo, a to je super, jo, třeba teďka, jak pracuji hodně i s tím soucitem, tak hodně lidí třeba sleduje Gábora Maté, jo, nebo tohle a dozví se, že s tím třeba pracuji, tak si řekne, to já jako chci zažít, nebo to chci vyzkoušet. A fakt přichází s tím, jo, a často je přesně ty, jak jsi už říkala, že je to o tom, že ty lidi jako o tom přemýšleli třeba 2-3 měsíce. Jo, fakt to tam jako bylo, jo, a lákalo by mě to, ale ještě, jo. A je tam často i nějaký pošťoufnutí, jakože vůbec se odhodlat, jako málo kdo přijde úplně jako s odvahou jdu teď hned, jo, že tam často je tam nějaká jako bariéra, něco vnitřního, co vlastně jako brání té odvaze, protože ono to chce jako odvahu, že jo, že někým cizím svůj život. Ale tam vlastně i to vnímám tam obrovskou jako nějakou jako moudrost, dozrání a takovou chuť se poznávat, zvědavost vlastně v těch lidech, jako o sobě něco hlouběji vlastně zjistit, napojit, víc žít v integritě, víc prostě už se sakra konečně v tom životě radovat a takový prostě jako takový, že ne vždycky té krize je to různý, no, v různých obdobích ty jako lidé sem chodí a různě se tak jako doplňuje. A možná to bych tě ještě doplnila, jsi to hezky pojmenovala, že často je to taky ve chvíli, kdy oni si vlastně připadají fajn v životě, víceméně by řekli, že jako fajn a proč vlastně nemít něco ještě o trochu jako lepší, ve smyslu být v tom ještě o něco spokojenější, cítit v tom větší naplnění. A dost často je to ve chvíli, kdy se ty naše nějaké vnitřní věci, které třeba nemusí být ani na povrchu úplně ještě, ale začnou ovlivňovat to, co je pro nás důležitý, což u někoho je právě zdraví. Často mě vyhledávají klienti, kteří mají nějaký fyzický symptomy, že jo, protože pracuji s tělem. Nebo vztahů ve chvíli, kdy se to začne dotýkat jejich vztahů, nebo práce, to jsou takový ty hlavní pilíře, který jako vlastně na kterých stojí životy nás všech, obecně by se dalo říct, tak ve chvíli, kdy se jich to jako začne dotýkat, tak to myslím je taky důvod, kdy začnou vyhledávat terapii. Mám veľmi podobnú skúsenosť ako vy, až na to, že si niekedy hovorím, že to, čo robíme, by bolo fajn niekedy si dopriať aj prevenčne. Lebo mám takú skúsenosť, že keď práve klienti chodia v obdobia tej krízy, ich očakávanie je iné ako to, čo sa potom deje na tej terapii, lebo oni chcú už riešiť 3 kroky za krízou, ale my musíme najskôr opečovať, sa postarať o to teličko, o tú krízu samotnú. Čiže ono by niekedy bolo aj fajn, to je ten ideálny príklad toho klienta, ktorý chce niečo viac v živote, práve mu je dobré a príde. Že presne vtedy vieš ísť o tie 3 kroky ďalej, ale je to proces, každý sa tam vie dostať a je úplne jedno, v akej fáze života sa preto rozhodne, lebo stále podľa mňa ten pohľad zvonku na samého seba je veľmi dôležitý niekedy, lebo my sme zaciklení v tých našich vzorcoch, myšlienkach, správaniach a niekedy je ťažké sa z toho dostať. A mne tak napadá možno ešte taká jedna otázka, lebo tiež sa s tým stretávam, že niekedy sú tí klienti, keď prídu,
prekvapený z toho, ako vyzerá tá spolupráca, alebo čo sa tam deje. A čo je možno vaša skúsenosť s tým, že keď prídu tí klienti, čím sú ako keby, keď vstúpia do tej spolupráce, tak možno najviac prekvapení, že nečakal som, že vôbec toto tu sa môže udiať, alebo toto práve tu s tebou budem riešiť. Čo to je z vašej skúsenosti? Já bych ještě, než ti odpovím na tuhle otázku, promiň, že zase takhle si chytám slovo. Já Jo. bych totiž, mám strach, že bych to zapomněla, ale chtěla bych vlastně ještě navázat na to, co jsi říkala na začátku, před tou otázkou, protože jsi mluvila o těch fázích. Mhm. A ta fáze, o které jsme mluvili my tady, což je podle mě nejčastější, kdy ty klienti tu terapii vyhledávají. Myslím si, že pak druhá je ta krize a třetí je ta prevence, nebo Mhm. nevím, jak to nazvat. Tak já bych jenom chtěla, aby zaznělo, že ta fáze, kdy vyplouvají ty bolestivé věci a máme pocit, že něco, co už bylo zpracované, se zase vynořilo a je tam ta spirála, o které jsme možná mluvili minule, Mhm. nevím. A teď o ní mluvit nechci, tak to není poslední fáze. Pak je tam ta integrita, to jako nastane. Ono to někdy vypadá, že ne, že tam budou furt vyplouvat Mhm. nějaké věci a furt člověk něco řeší a tak, ale není to pravda. Ta integrita jako vzniká tímhletím a ten život v ní je zase jiný. Je trošičku, uh, no, je to prostě Mhm. jiný. Mhm. Můžeme se o tom třeba někdy pobavit víc do hloubky, ale pak tam ta terapie opravdu je taková spíš podpůrná a spíš je to vlastně cesta a objevování toho svého Mhm. vnitřního potenciálu a poznávání ho, učení se ho žít v té realitě venku, nejenom to mít v sobě a tak jenom jsem chtěla, aby tady nevyznělo, že všichni skončí na terapii a budou tam řešit bolestivé, nepříjemné věci Áno, áno. dokola do konce Áno. života. Takhle to není. No a co mi přijde, co klienty překvapí na té spolupráci, tak takový moment mi přijde, že je tam velmi často na začátku, když oni jako přijdou úplně Mhm. poprvé a teď prožívají jakoby spoustu věcí v sobě, že je tam nějaká nervozita, teď jako neví úplně cizí Mhm. člověk něco a oni dost často jsou překvapení, že to na poprví právě většinou není nepříjemný, Mhm. protože tam je ta fáze, kdy my si tvoříme to bezpečné prostředí a oni nemusí přijít a hned Mhm. odhalit všechno, nemusíme mluvit o těch bolavých věcech nebo se jich jako dotýkat a že vlastně tam vnímám takový pocit jako ty to není tak Mhm. hrozný. A Mhm. vlastně se po mně něco nechce a vlastně nezjišťuju, že jsem rozbitá nebo rozbitý nebo špatný, že to dělám Mhm. a že tady teď nedostanu nakládačku kritiky, jak bych měl žít a tak Mhm. podobně. Ale vlastně ty přístupy, se kterými s Míšou obě pracujeme, tak jsou postavený na tom, že ten člověk všechny ty věci v sobě už má pro to, aby mohl Mhm. žít život. Ten náš systém ví, jak se žije. Mhm. A my mu jenom dáváme prostor a jako terapeuti vytváříme ten prostor, aby ten člověk sám tohle Mhm. mohl najít v sobě, spojit se s tím a nechat se tím Mhm. vést. Což je podle mě to, co tam je takovej, já úplně vidím takovej ten typ té mimiky v tom obličeji, Mhm. který jako vídám u těch klientů opakovaně, u různých jako klientů, kdy oni takový vydechnutí, že Mhm. to vlastně jako je docela fajn a že se jim nic nestalo, že ta autorita není úplně autorita ve Mhm. smyslu nějaký nadřazenosti, ale je tam ten partnerský přístup, který, Mhm. myslím, v člověku vytvoří úplně jiný dojem, než ten jako mocenský, ten autoritativní, Áno. Mhm. direktivní. Tak myslím, to střetnutí s tím bývá pro ně často velký překvapení. Teď jsem se úplně vydala. Ale Zvláštní. krásne popísané, naozaj. Úplne. Ako, mne to bolo jasné, dúfam, že aj ľuďom. Čo ty, Miška, aké sú tvoje skúsenosti s týmto? Jo, to je tak, tak obsahlý téma, přemýšlím, kam dám tu pozornost. Možná
budu tak jako přikyvovat a větínu, že na jedné straně, že opravdu se mi stalo několikrát, že přišli třeba nějací mladí lidi a říkají, tyjo, vy nemáte bílý plášť? Nebo to není možný, vy nejste jako fakt ne. A fakt jako byli jako v šoku, že jsem psycholog, protože já jako, a což je i v pořádku, když jsou psychologové v bílém plášti, jo. Já mám velice dobré kámošky a cením si jejich práce, ale spíš, že ten můj styl práce je spíš do terapeutického přesahu a byli jako v šoku, že vlastně nepracuju úplně tak, jako že nedělám diagnostiku, nesoudím. Vlastně je to takové jako velice pro mě, ještě člověk pracuje s tím soucitem a pomalu, jako s tím tempem nějakým, tak je to vyloženě takový jako vteřince, jak už jsme říkali, tak to jsem jako zažila jako wow, jo. A bylo to, jakože často lidi chodí jako s takovým vydechnutím příjemným na tom začátku, to se jako děje, tak to jako sdílím, tuhle zkušenost mám velice často tak. A zároveň mám i tu zkušenost, že často jsou lidi překvapení, že to trvá, jo. A to je jako fakt, já vlastně jako nevím, jak fungují jiný terapeutický přístupy, ale tak, jak vlastně pracujeme my tady s tou regulací nervové soustavy, tak vlastně má to jako velice dobrý důvod, proč nejdeme do toho katarze až a rychle a pár sezení. Ale je to fakt jako takový jako proces a já třeba u lidí, s kterými jsem třeba rok a půl, tak jako to vidím, jak to má jako, jak to pak je třeba skokový. Jo, jakože fakt je to už pak takový, že ta změna je najednou, že střípek a skok, jo, a už se třeba nejde vrátit do starých kolejí a fakt tam pak jsou i překvapení, že najednou buď se změní vztahy, nebo prostě a už to skládá, ale vlastně ta cesta nějakou dobu trvá, u každého jinak, jo, každý jsme jinde. Já sama na svých vlastních terapiích si kolikrát říkám, tak, tohle mě fakt už štve a teď dneska si to otevřu a určitě to bude lepší, jo, a najednou zjistím, OK, takže ještě předtím, než to bude lepší to a to a to a to. Takže jako já to chápu, protože já sama někdy chci jako ty změny ve svém životě, jako samozřejmě, ale jako není to tak, no. Nemyslím si, jakože myslím si, že ten důvod, že nějak jako potřebujeme od prvního, jakože to nejde prostě vyřešit za 3 sezení, tak bych se už rozkušetila. Zkrátka fakt to vyžaduje prostě jako třeba, nechci říkat čísla 10, 20, jo, je to různý, ale určitě 3 ne. A to často se překvapuje, jo, že prostě, hele, jdeme. Tak. Možná krize, jo. Jako dokážu si představit, že když člověk přijde v krizi a potřebuje jako pomoc stabilizovat krizi, tam fakt to sezení 2, 3 stačí, jo. Možná i 1, ale jakmile chceme jít do hloubky, já to jako přirovnávám k tomu, že hele, to něco, co nám v tom životě dělá nějakou jako strukturu, vznikalo třeba 30 let, když máme, nebo 18 let. A my nemůžeme prostě vyjet ty koleje v mozku, který tam prostě jsou zvyklí jako jet 30 let nějakým způsobem, tak je prostě za 3 sezení jako měnit. A tím nechci být teďka vůbec jako negativní. Ale myslím si, že je dobré na to myslet, no. Že je dobře, promiň, že to říkáš, ale zároveň moje zkušenost teda je spíš taková, že oproti jiným přístupům je práce přes ten nervový systém, přes tu regulaci a přes to tělo mnohem rychlejší, než práce čistě přes tu mysl. A překvapení, který se s tím často pojí, je to, že po klientech nechci nic mezi těma sezeníma, že nemají žádný úkoly, že oni často na konci, a ono teda je to spojený i s tím tělem, jo? Že když řešíme prostě ty fyzické symptomy, tak to je ještě trošku jako jiná práce s tím dotekem, ale to je jedno. Principiálně si je to hodně podobný. A oni se vždycky na konci ptají, no a co mám dělat mezi tím pro sebe? A teď čekají nějaké cvičení, nějaké úkoly, něco. A já vždycky říkám nic, hlavně, že jste tady strávili tu hodinku, možná hodinku a půl. To byla jakoby náročná práce, ten váš systém tady odvedl neuvěřitelnou práci a to stačí, dejte mu klid teďka, ty 3-4 týdny, každýho je to nastavený individuálně samozřejmě, ale on to potřebuje jako zpracovat a přechroupat, protože přesně, jak si Míšo říkala, jsou tam ty vyjetý koleje a on se učí stavět nový vedle toho. A jediný, co potřebuje, dostat prostor na tu stavbu, protože ve chvíli, kdy bude pod tlakem, tak on logicky zvolí tu starou kolej, po který už to jede.
že jo. Takže my spíš potřebujeme mu dát prostor, ať může stavět nový koleje, ať nemusí na sebe spěchat tlačit a ideálně ho třeba dovyživit, aby měl z Mhm. čeho stavět. Áno, to je veľmi pekne zhrnuté. Aj tá dĺžka, ja súhlasím, tej terapie je to individuálna vec, ale tiež som kedysi poskytovala tieto jednorázové veci a videla som ten efekt versus keď 3 mesiace a viac spolupracujem s klientom. Takže je to naozaj dôležité si povedať a dať sám sebe čas, že aj keď idem do terapie, to neznamená, že pôjdem na 2 sedenia a zmení sa to, lebo to, z čoho sú niekedy u mňa klienti prekvapení, je to, že prejdú si nervovým fitkom ako nejakým nástrojom na reguláciu nervovej sústavy, zvýšenie kapacity na stresové podnety a naivne si myslia, že sa v ich živote vlastne len zvýši tá kapacita na stres a oni môžu fungovať takisto ako doposiaľ, čiže to, čo ich ku mne priviedlo, vlastne môže ostať rovnaké, ale budú mať na to väčšiu kapacitu, čiže ich to tak nedá dolu. A toto je niekedy aha moment u mojich klientov, kedy zistia, že menej je viac a povedia si, že aha, ja som sem vlastne prišiel, lebo som chcel byť akčnejší, produktívnejší, tu Lenka robí s tými podnikateľmi, aby im to išlo a vlastne som sa spomalil, dal si viac času pre seba a začal efektívne riešiť každodenné problémy a ja som v pohode a v kľude z toho. A to je taký veľký aha moment, ktorý ja zažívam s klientmi, že keď zistia, že naozaj menej je viac a vlastne v tom pomalšom, zregulovanejšom stave viem možno urobiť iné rozhodnutie, lepšie, také, ktoré mi nevytvorí ďalšie problémy v živote a tak ďalej. Takže pre mňa to je tiež taká zábava to sledovať v tom zmysle, že aký sme my ľudia nastavení na výkon a zlepšovanie a tu ešte pôjdem a tu si ešte pocvičím a takúto terapiu si dám a už budem super človek, len aby mi všetko v živote fungovalo. Takže je to zaujímavé sledovať, že ako kto k tomu pristupuje a čo sa naozaj udeje v tej terapii. Máte k tomu ešte nejakú takú myšlienku alebo niečo, čo by ste chceli zazdieľať alebo aby tu odoznelo? Teď, jak jsem tě poslouchala, tak mi tam vyskočilo takový shrnutí možná toho, Mhm. o čem jsme tady mluvili. Myslím, že ty jsi to řekla moc hezky. Já si teď formuluju v hlavě to do vět. Že vlastně my na té terapii nezměníme ten život jako Mhm. takovej. To, jaký je, prostě to, v čem my tady žijeme, s tím toho my na terapii moc neuděláme. Ale myslím, že to, co se tam dost často může stát, je to, že já jako člověk nejsem řízený tím životem, ale já si můžu řídit ten život. Mhm. A to si, nebo možná slovo řídit je takový, to je výkonový, tak možná tvořit. Že já Mhm. nejsem vlastně jako tvořen tím životem, ale já ten život Mhm. můžu tvořit. A venku se toho moc nezmění. Ten svět bude sedít tak, jak se děje pořád, ale ten vnitřní prožitek toho se může změnit jako hodně. Mhm. Veľmi pekne zarámcované. Děkuji. Máš ešte ty, Miška, niečo, čo ti napadá? No, mě to připomnělo, já to mám jako ráda pro jako metaforu i pro mě, i pro klienty, jako to je jedno. A používám to sama i pro sebe, že vlastně člověk z jednoho terapeutického směru není vlastně úplně loutka osudu. Vlastně se Mhm. stává víc jako vyrůstá sám sebou. Je vlastně takové vrůstání do sebe a uvědomělá víc nášlap. Možná jste to obě jako zmiňovali, každá v jiné podobě, tak ten krok, to, kam směřuje víc vědomí, víc té integrity z toho našeho já uvnitř. A to, co tak na závěr bych jako podtrhla, je terapeutický vztah. Tam je ještě to překvapení veliké, že vlastně je to něco stálého, je to něco Mhm. pevného, je to něco, co se můžu opřít. A z čeho pak vlastně jako někdy se to děje tu změna, ale pak se právě projevuje ven a dál a dál.
a pak to vlastně jako často, jo, můžem dojít i jinými směry než terapii. No já teď mluvím o terapii, tak to budu jako mluvit tak, ale mám potřebu to říct, aby to neznělo jako, že jenom takhle k tomu dojdu. Ale vlastně ten terapeutický vztah jako něco pevného, jasného, může vytvořit prostor, že toto vznikne uvnitř a pak tohle už člověk si nese takového svého terapeuta inside a už vlastně jako je to tam vlastně i ven. Takže to mě tak ještě napadá, že často lidi jsou překvapeni z toho, jak to může být vlastně jako silný. Nějaký takový toho, který se můžu opřít, který vlastně nějakým způsobem mě v nějakou životní fázi může vlastně jako podpořit, pomoct v té regulaci a tak. Tak to tam závěr. To si pekne shrnula, lebo ja tiež stále hovorím, že človek môže byť prekvapený, keď začne s týmto celým pracovať a objavovať seba, že vlastne on má všetky tie nástroje v sebe. My ich často hľadáme von a dávame zodpovednosť potom ľuďom vonku, terapeutom, chodíme tam roky a potom sa sťažujeme, že na nič sme nedošli alebo nič sa neposunulo. Sú rôzni ľudia, ktorí zažili rôzne typy terapií, ale áno, to s tým, čo my pracujeme, je hlavne o tom, že ty objavíš v sebe tú silu a už si ju nesieš v tom tele, stelesnenú v tom živote naďalej. A vieš sa k nej vždy vrátiť, lebo už to máš zažité na tej bunkovej úrovni. A to je super aj za mňa. Asa, taky si to krásně zhrnula, tak osvěžilo. No, s vami sa rozprávať, to je vždy také osvieženie. Milí moji, terapeutky Mišku a Kristy viete nájsť v Nervovom fitku, pretože spolupracujú aj s klientmi z Nervového fitka, viete ich tam osloviť. Je na to taký formulárik, taký button, prídu vám informácie o tom, ako ďalej postupovať. A ak vás takéto série bavia, tak sa vieme určite vidieť pri nejakej ďalšej, na nejakú inú zaujímavú tému, aby sme sa vedeli možno pozrieť hlbšie do tejto práce, ktorá sa niekedy naozaj ako keby, nazvem to, že slovami ťažko opisuje, lebo hlavne ten zážitok je potom to, čo sa ľudia snažia sprostredkovať hej ďalej, že počuj, bol som na takej terapii, áno, a čo tam robíte? No, ako by som ti to vlastne povedal, že ono je to niekedy ťažké poňať, ale mať ten zážitok na sebe je podľa mňa to najviac, čo sa dá v tomto ohľade urobiť. Tak ďakujem. Ďakujem za váš čas a vidíme sa na budúce pri nejakom zaujímavom zase rozhovore na nejakú tému. Taky děkuji za inspirativní povídání zase. Jo.